Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z hry Control. Minule jsme... co jsme dělali? Nahodili jsme čerpadla, to bylo myslím finální věc, co jsme udělali na konci dílu. A mě to tady teleportovalo k... té nejbližší... no, nejbližšímu teleportu. Ale... teďko... potřebujeme ještě nahodit, jak nahoře vidíte, ty konvertory energie. Aby jsme vlastně tu elektrárnu nevyhodili do luftu. Takže počkej, já si chci podívat, jestli máme náhodou něco. Máme dvě schopnosti, takže něco koupíme. Nekoupíme. Já jsem řekl vlastně, že budu šetřit, že? Finální stojí. Aha, finální stojí. Já si musím spočítat, kolik mi to dává celkově životu potom. A můžeme být ještě něco tady. Máme novou challenge nějakou. Jo, máme splněnou tuhle za neobvyklou modifikaci. A můžeme nějakou jinou si vybavit. Efektivnost seskupování rotačáku. Rotačák ještě nemáme. Co tu je dál? Odpalovač. Rotačák. Kámo, ono to chce po mně furt samý rotačák, ty vole. Kolik stojí rotačák? Tak to asi nic. To je drahé. No, tak s tím... to asi s tím nic neuděláme. Můžeme si vybavit něco. Odpalovač tež nemáme, pokud se nepletu. My máme svěrák a drtič, jo. Takže to nemá cenu ani jedna z těch challengeí teď. Jo, takže se portem. Musíme... kde to bude nejrychlejší? Ventilace? Myslíš, že to bude rychle z ventilace? Mohlo by to být rychle z ventilace, že jo? Tak to tam půjdeme omrknout. Se otevřu energieťák. Otevřu energii. Uf. Sorry, jestli to bylo moc slyšet, omlouvám se. Energii a kofein. I got the power. Vždycky jak otevřu inventář, tak se to blokám celé. Jo. Ta cesta, kterou já jsem chtěl jít, tak tou se vrátíme. Aha. To není moc hezký. Takže kam vede tohle? Jo, ne, to vede úplně naopak. Ne, tak tím pádem ne, tak tohle nepůjde. Jdi do pytle. My půjdeme... elektrárnu. Z elektrárny to budeme muset zjít. Moje chyba. Já jsem lehce zmatený, ale ne, kde? Ty jsi známá, dobré. Zamíř. Kam to spadlo, dolů? Já nic nevidím vůbec. Proč jdeš dolů, ty tupče? What? Ty vole, můžeš... necukej se. Neumírej. Kdo chcípnul? Který blbec? Ty vole, můžeš přestat? OK, a dost, který blbeček po mně háže. Tebe šetřit nebudu. Já nemám vůbec žádné životy. To bude možná tím, že bych musel jít do boje, abych jako měl životy, co?
Ty vole. Pohoda. Životy. A tu na upgradeu. Oh. Hra, ve které jsou upgrady for free, nejlepší hra. Co si myslíš o sobě? Dobrá, co si myslím já o sobě, by mě taky zajímalo. Snažím dát headshot. To asi udělali schválně, co? To byl tak jako útok na nás. To není moc dobrý. A furt slyším hudbu. Je možné, že útočí... Jo. Z více stran. A nebo útočí prostě pořád na nás. Proč tady je furt borec s bazukou? Už jsme se sklínili? Jop. Co to jako bylo, bratře? Myslíš mi to? When the converters and coolant pumps are working again, we should be able to get this baby back down to a safe temperature. I hope. Oh. No nic, tak se aspoň pokecáme s ním o tom, co tady ví. Not much, only what I've seen. Že nic. The same tactics that Marshall and Salvador taught us, which makes me think that the hiss having completely erased the people inside, which is a pretty fucking horrible thought. Or they're just using whatever they find in their victims' heads. In any case, they are really eager to get inside the power plant. Why do you think that is? Shit, I don't know. They want to make my life harder? What do you do here, Arish? Security chief of the maintenance sector. I make sure all the weird shit down here doesn't bother the maintenance crews. Learned everything I know from Salvador, the best security agent this bureau has ever seen. And you like your job? I love it. You know, everyone thinks that maintenance is the lowest rung on the ladder just because we fix pipes instead of writing memos, but I gotta be honest. These are the bravest people in the goddamn building. I'm proud to work with them. I've done so a few awesome. Jobs with these kind of folks. Respect. They say what they mean. I like that. Přesně, přesně. Nějaký kancel. Tady ti borci tu přežili, chrání ještě před tom elektrárnu a všichni nahoře jsou mrtví. K čemu jim je to, že nemusí pracovat přes den, hm? Když jsou teď mrtví, hm? Hm? Přesně. Elektřina. I only know what Salvador told me. But it generates all the electricity for the bureau, and it's got two very simple rules. Rule one, keep it below a certain temperature. Rule two, don't ever, ever open it. Oh, and three, it's classified, so I shouldn't ask. Sounds like secrets are standard operating procedure around here. Oh, yeah, it's all part of the job. No, to je jasné, že to bude secret všecko. Oh, no. Jako dává smysl, že tu je elektrárna, protože tahle budova vlastně neexistuje pro většinu lidí. Ne, asi, to by mě teď zajímalo. Aha. Jo, tahle zbraň je super. To jako já nevím, kdo z nich to vymyslel. Jestli to jako součástí téhle hry, ale ta zbraň je geniální věc úplně. Že to tak mixuje prostě ta zbraň se sama. Všichni znají a tyho. Look, there are just some stones that are better left unturned, you know? No, jednou se o něm dozvíme. Určitě o něm bude celé DLCčko The Foundation. Prostě bez něj by to tady nestálo prostě. A ty je prostě Chad. The Chaddest of them all.
A tenhle ten raid nám dodal hodně surovin, takže to je teď super. Hej, ty jsi to přežil, aspoň někdo. Ten jeden blbeček, co tam do nich naběhnul, je... Ale no tak, je na 100% dead. OK. A dost. I'm switching to killer mode. Yeet. Co se stalo? He's flying! A tady jsi... Co si jako myslíš? A, ok, ok, dobře, já chápu. Ok, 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 chápu, chápu, halu. Got him. Mířené rachejtle? Hell nah. Brokovnice do držky. Naval další rituální impulzy. Tože... Aha. Inventář je vypnul normálně klasicky tabem, protože když to dám escapem, tak to vždycky udělá to samé, to mi znervozňuje úplně. Já jsem z každé hře zvyklý otevřít tabem inventář. Tabem inventář. A... Potom jakože... Zavírat escapem. No vypadá to, že mám jít sem, nevím proč. Proč to je tak debilně, no to je jedno. Bych se měl řídit podle značek a ne podle toho, kam dveře vedou asi. Same, bro. Já jsem stupid. Já jsem ho minul z jednoho metru. Co je zase tohle? Dřív nebo později na to přijdu. Tak. Ruda barva je v tahu. A my jsme hotovi. Tak, to máme za zabití stráží, efektivitu střeliva, ok, to vypadá na damage možná. A taktika přežití za to, že jsem neumřel. A další, to je to taktika přebíjení, ok. Rotačák, rotačák, tyjo, kdybych měl na ten, kámo, mám možná ten rotačák? Jestli na něho mám, tak si ho vyrobíme. Mám na něho, actually, ok, takže rotačák. Sice jsem původně to nechtěl dělat, ale máme tu doslova dva teďka questy na rotačák, takže ten si zapnem. Odpalovačku nic. Sektor zprávy nic. Sektor udržba. Aniž bys utrpěl zásah. To se nám povede dřív nebo později. Tak. A vyměníme si brokovnici za rotačák. S tím, že máme tu nu věci, tak se podíváme, co to je. Přesnost. Oh, přesnost, počkat. To si dáme na pistoli. Ne, nedáme, to je na rotačák jenom. A do pytle. No tak to si asi vybavíme, no. Nic jiného tu asi lepšího nebude. Poškození při zdraví. Poškození při nízkém zdraví. Oh, cool, to je dobré. Uvidíme, jak to funguje. Bohatý na zásobník vysokou kadenci napíše používá při kontrolovaných dávkách, jo, takže jako akačko v CSGO. Makes sense. Máme nějaké upgrady tady. Zdraví, při vyzvednutí zdraví.
Nic. Já se dívám po tomhle symbolu a vypadá to, že máme furt to samé, jenom. Tady nejde, nemám žádný druhý level, ne, dobrá. A takže jdem dál. Oh baby. Yeah. Co teda musím udělat? Zabít sektor údržby, nesmí dostat damage a prostě zabít 10 nepřátel. Ok, tak tohle je nejlehčí splnění, co asi budeme mít, actually. Zase jsem zmačkal escape. Se na to asi neodvyknu. Ne. Převaděč energie. Už se možná radši schoval nahoru přímo. Hele. Ještě jednoho? Vidí někdo někoho? Já to vidíš ne. Snad myslíš vážně, tu nikdo není? Tomu nevěřím. To hajzlu! Udělal jsem to? Počkej, co je tohle? Zabij v sektoru údržby. Pověřené agenty Sikotu. Ha? Počkej. Co to je? Proč jsem to nedostal ještě? Čím bys utrpěl? My jsme v sektoru údržby, nejsem snad? Ok, I don't know, chief. A dostali jsme sidequest znovu. Těsí se dozví o jiném předmětu moci Trezo, který je na překážkovém tréninku. To je kde? No, oh, tak to jo, to si. To jako nepřeháníme. Tam se stavíme, ale ne teď. Možná, že oni tam říkali, že musím zabít nějaké pověřené agenty, tak možná, že to nejsou tady žádný z těchto těch borců. Jo, to jsem si mohl myslet úplně. Ta přesnost je dobrá. Později určitě rychlejší přebíjení bude tež efektivní, dobré. Tvé rotačák actually efektivní jak svině. Skvělá zbraň, moc nádherná zbraň. Nice, tady další shelter. Don't mind if I do. Znám jeden. Jednou najdu dva. Jednou se to stane. Rituální impuls. Lepší než nic. Co to? Blbečku. Au. Jsme v sektoru údržby a přece jenom ta hra mi nedává vůbec pointy za to, že tady zabijím bez hitu. Nevím, asi prostě musím zabít někoho jiného, což je docela otravné, že nepoznáte, kdo je kdo. Nevím, jestli je nějaká, možná tady je nějaká knížka, kde to je popsané, ale je otrava, že po vás ti zabijí nějaké specifické kretény. Možná tu má. Blbečku!
Ty jo, Jesse. Ty jsi actually OP. To, že můžeš skákat tak vysoko, to jsem už dlouho ve hře neviděl. Většina postav neumí skočit ani 2 metry. Ani metr, natož 2. Jsem si jistý, že ty s tou tvojí hbitou postavou to dáváš úplně bez problému. A taky vzhledem k tomu, že to jsou mříže, tak by to ani neměl být problém. No počkej, co ještě? Neříkej, že musíme jít ještě vejš. A jestli ano, tak kurma. Oprav konvektory energie. Počkej, jich tu počkej, není na každém patře jeden náhodou? Je na každém patře jeden. A oh, shit, moje chyba. Se to všimnul až teď. Si říkám, že to je nějak moc baterií. Chill. Tak. Konečně, naše cesta do dalších pater bude brzy volná. A díky našemu rotačnímu kulometu to nebude jediný problém tady už. Tohle už skoro máme, tohle už dokonce mám. Výzbroj. Chci se podívat, jestli jsme dostali toto, co to je? Jako, za damage to úplně měnit nechci, ale to je docela dobré. I tohle to samo sobě je strašně dobrý skill, takže já to můžu rozebrat. S tím bych si možná teď měl dát trošku práce a rozebírat ty... Tady se mi to nelíbí. Co je tohle? Výtah? Odkud? No spíš kam? Je pod náma ně... Počkat, hold up, my jsme kde? Dobré, tak počkat, tady můžeme... Ne! Rychlejší přebíjení by se šiklo. Toto jsem chtěl aktivovat. Než půjdem do toho výtahu, ale to mě zajímá kam vede, protože to je docela nenápadná věc actually. Oh cool. Tohle bude nějaká main místnost taky asi, to vypadá jako... To bude doslova ovládací jednotka asi tady toho celého bych tak typl, co? Jo, to je control room. Ha, jak je to štěstí, já jsem direktor. Tohle vede dozadu. K to bude asi k tomu tréninku vést, tak vypadá. No, tak jo. Ooooo. Kámo, ta zbraně je ne, ke všemu. OP, actually OP. Já tuhle hru miluju. Jo, ale... Ale my nepůjdeme tam. My půjdeme do... Za prvé zkoušíme ten výtah a za druhé půjdeme tady do těchto dveří nalevo, bo chci zkusit získat ten artefakt ještě jeden, nebo ten předmět moci. Proč? Proč jsou na každém stole nakopírované úplně stejně složky? No tady ne. Tady ty 4 stoly jsou úplně stejné. Dobré, to je jedno. Tak jo, tady to dneska zapíchneme, díky za sledování, hej. Dneska je docela bomba, udělali jsme dobrý progres. A příště další předmět moci.
A ideálně si zastavíme za Emily teda a pokecáme s ní, co dál, jaký je plán, a řekneme jí, že jsme tady teda kvůli našemu bratrovi. Bratrovi? Jsme tu vlastně kvůli něho, že jo? Myslím, že jo, myslím, že jsem to ještě nezapomněl, ale kdo ví, to zjistíme příště. Takže díky a čus.